Oni po nás chtějí, abychom dobře vypadali, abychom vedli nějaký pochod, který, Bůh ví, proč je tak úspěšný, ale je tam hodně lidí. Chtějí po nás, abychom nějak vypadali a dělají to v době, kdy prostě teploty často překračují i 30 stupňů. Aha. Oh my god, jak by řekla nějaká moje zahraniční kolegyně, je to dost. A teď vážně. Když se totiž něco stane, něco opravdu vážného, tak takovéhle věci neřešíte, naopak jste vděční za to, že ještě můžete zažít. Takže pojďte, neřešte blbosti a buďte rádi, že tam můžete být.